Ahoj děti, podíváme se na násobení čísly 0, 1, 2, 3 a dělení čísly 1, 2, 3, strana 20, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte do tabulky. Matýsek mě tady s něčím seznamuje. Já se podívám radši na jeho kouzelnou tabuli, kde mě to vysvětlí podrobněji. Tak co se bude dít? Točí, točí násobení. A teďka pojmenovává první číslo, krát druhé číslo takže první se jmenuje činitel krát činitel rovná se součin ať to točí jak to točí ať je tam jakékoliv číslo u násobení činitel krát činitel rovná se součin a pozor změna dělení a změnily se i názvy dělenec děleno dělitel rovná se podíl to je výsledek, název výsledku udělení. A ať je tam jakékoliv číslo. Mm -hmm. rozumím. Tak se podívám ještě jednou na cvičení. Krát činitel, krát činitel rovná se součin, děleno, dělenec, děleno, dělitel rovná se podíl. Budeme doplňovat tu tabulku. Tak, činitel, činitel, hledám součin, vidím, že jsou tam takhle nazvaná čísla, bude to násobení. 9 x 3 rovná se 27. Zapíši. Činitelé jsou 4, 3, takže 4 x 3 rovná se 12. 4, 2, činitelé 4 x 2 rovná se 8. Rozumíme? Rozumíme. Takže, když hledáme součin, násobíme činitele. Dělenec, dělitel, podíl. Podíl je výsledek dělení, takže dělenec, děleno dělitel. Tak, tady to mám. 30 děleno 3 mi rovná se 10. Dělenec 12, děleno dělitel 12, děleno 3 mi rovná se 4. Výsledek je podíl. 12 děleno 2 mi rovná se 6. Rozumíme. Tak, to ostatní dopočítáte. Takže ještě jednou. Unásobení. Činitel, činitel rovná se součin. Udělení dělenec, děleno dělitel, rovná se podíl. Zapamatujete si to, držím vám palce.